Čau, zdravím z druhého dne České pokrové tour. Dneska kromě toho, že je to finálový den a my čekáme na finálový stůl, jsou tady taky další dvě zajímavosti. První z nich je, že v kardu už se smí kouřit a druhá, že Petr Matern Hejdánek je stále v turnaji. Uvidíme, jestli si vyslouží taky podmínečné vyloučení z Card Casino pro týmu za to, že to třeba náhodou vyhraje. Dneska se nám kromě dohrávky hlavního turnaje hraje taky side event. Jestli mě mé oči neklamou, tak do tohoto turnaje naskočilo 140 lidí, kteří zaplatili vstup 1000 korun a potom měli ještě jednu možnost dokoupení taky za 1000. Do tohoto side eventu naskočil třeba Lubor Dědič, Veronika Kokočová, Ilona Morávková, Martin Provazník, no samá známá jména. Uvidíme, kdo si odnese první cenu, která je 80 000. To, že jsou naše stránky pokrživě populární a před naší kamerou by chtěl stát úplně každý, vám dokážeme tímto rozhovorem. Koukněte se na to sami. Zdravíme pokrživě, administrátor České pokrové tour. Bezvadný, díky. Že to nenatáčí, že ne? Natáčí. On to natáčí? No jasně, že to natáčí. Ježíš, to je sick. Se vám pokrživě. Máme kolem 10. hodiny a v hlavním turnaji je pořád 12 hráčů. Tak mě napadlo, že vás vezmu do zákulisí online reportáží, které se z ČPTčka dělají. Uvidíme, co nám naši reportéři řeknou. Honzo, jak ti to dneska jde? To ti můžu říct naprosto přesně. Teďka po druhý tady Fraja začal blbnout, že někdo vypadl, přitom ho přesadí úplně na jiný stůl, takže ten je tady úplně zbytečný. Takže dneska v pořádku všechno. No úplně v pořádku, Jarda má naprostou pravdu, ale my vysvětlíme, prosím tě, prostě my vysvětlíme Hedisovi, jako špatný informace dávat konkurenci jako, je základ. jaký je rozdíl mezi tím, když hráč vypadne a je přesazen na vedlejší stůl. No to přijď za hodinku, Martino. Krátce po půlnoci se nám sesadil finálový stůl, který je tentokrát dokonce s trojnásobnou mezinárodní účastí. Na pozici číslo 3 a 6 máme zástupce z Francie a síť 5 obsadil účastník z Polska. Hošíci vypadají poměrně kompetentně, takže jsem zvědavá, jestli alespoň oni přispějí k rychlému průběhu finálového stolu. Ahoj Matěj, já ti gratuluju ke 4. místu. Pověz mi, jak se ti hrálo, vlastně byl jsi třeba na čipech celou dobu, nebo jsi měl spíš štěstí třeba teďka ke konci? Na čipech jsem celou dobu nebyl, ze začátku jsem se zvedl ze starting stacku asi na double, ale potom jsem to sjel asi na 5000, při blindech 500 000, držel jsem se kolem těch 5000 jako short stack, pár hand mě podrželo, vyhrál jsem i proti lepší handě. Takže určitě to štěstíčko tam bylo. Já jsem slyšela, že jsi vlastně tu stupenku trefil z kvalifikace, takže předpokládám, že je to tvůj největší turnaj. Ano, na ČPT jsou vlastně poprvé. Nehrál jsem turnaj, kde bylo více jak 100 lidí, takže tohle je moje taková premiéra. A je to i největší turnaj, co se týká buy-inu? Rozhodně. Já víceméně hraju akorát kešovky, ale turnajky to není nic moc pro mě, tak jsem chtěl vyzkoušet něco většího a myslím si, že je docela úspěch. Tak to každopádně. A chystáš se teda teďka na další ČPTčka, nebo to bylo první a poslední? Tak je to určitě lákavý, hrálo se mě tady pěkně, nevidím důvod, proč to neskusit znova. A vůbec odkud jsi? Blansko, tam je moravský kras, to určitě nebudete znát. Takže kolem Brna. Jasný, tak jo, tak já ti děkuji za rozhovor a ještě jednou gratuluju. Děkuju. Petře, 3. místo, úžasný. Máte nějaký recept, jak se z 326 hráčů dostat až na finálový stůl, respektive na to 3. místo? Recept
jestli na to nějaký existuje, to nevím, ale v minulých turnajích jsem tady hrál, tak jsem to hrál celý ten turnaj dost jako ustrašeně, hodně tight a teď jsem si řekl, že prostě od začátku do konce turnaje to nejde hrát jako šorstek, že je třeba z začátku trošku přitlačit na pilu a nějaký čipy získat. Pak už se to hraje lepší, když má člověk čipy, už si může víc dovolit. Takže tohle není vaše první ČPTčko? Není, jsem tady asi po čtvrtý. A minulé výsledky byly jaké? No, že jsem kolem půlnoci byl doma, ne ten první den. Přece jenom to ČPTčko je poměrně dlouhý turnaj, je to dvoudenní, teďka jsou nějaké 4 hodiny ráno. Jak člověk bojuje s tou únavou, která musí být neuvěřitelná? No, je to náročný, hlavně protože ten včerejšek byl hodně dlouhý a jsem se nadopoval Red Bullem a kafe, takže jsem přijel domů v 5:30 ráno a stejně jsem nespal vlastně. Když jsem se nemohl usnout, tak jsem byl rozprouděný, no, takže jako docela toho mám dost. Myslím si, že zítra budu spát. No. Takže ale dneska se vám bude usínat hezky, ze 175 000. No, dám to po poštář a bude mi to hřát. Tak jo, tak díky za rozhovor. No, děkuju. První místo 350 000 korun. Martine, co tomu teďka říkáš? Já koukám, že tomu furt nemůžeš věřit. No, pořád tomu nemůžu uvěřit. Hlavně jsem sem přijel zkusit si to, získat zkušenosti další a měl jsem štěstí. A bylo to jenom o štěstí, nebo já jsem koukala, že celkem i tvoje hra šla? Tak člověk to musí asi umět hrát a v takovýmhle velkým turnaji je potřeba i trochu štěstí. V prvním dnu jsem měl jednu dobu stek 2200 a ve znamení jsem to poslal na 2 dvojky. Martine, ten lístek si vyhrál z kvalifikace, nebo jsi to zaplatil? Ano, ten lístek jsem vyhrál z kvalifikace. A za kolik ta kvalda byla? 1000 double chance. To je velmi pěkné zhodnocení. A tím, že jsi teďka vyhrál poměrně velkou částku, chystáš se i na další ČPTčka? No, určitě. Dobrý, tak já ti děkuji za rozhovor. Děkuji. Česká pokerová tour i přes velké množství zahraničních hráčů na finálovém stole zůstala opravdu česká. Vítěz Martin Sotona si odnesl 350 000 korun a my se s vámi tímto loučíme. Příště zase čau.